Díl otravného pomeranče. Já jsem otravný pomeranč a tohle je můj kámoš, Jabko. Hele, neříkej mi zakrslí. To je zakrslí Jabko, teďka je tady hruška. Čo, lidi? A marshmallow, juhu, mám si tady dobře. A jdeme dělat klukovaný. Wow. Tohle je pomerančové oko. Vidíte? Pomerančová pusa. To je fakt blbomina. Pomerančové dronko. Hej, kameramane. Ne, hej, kameramane. No, co je? Nůž. Otravný pomeranč. Číslo 1 končí.